Obec Křešice uspořádala další setkání pro své seniory. Venkovní posezení u Labe za krásného počasí nabídlo živou muziku, občerstvení i projížďky po řece. Je to už 8. ročník, nebýt covidu, tak jsme určitě na 10. ročníku, ale jsem rád, že se to dneska podařilo uspořádat. Akci má teda pod záštitou obec Křešice ve spolupráci s kulturním výborem. Musím říct, že děvčata se toho chopila výborně, za což jsem jim moc vděčnej a akce se povedla. Máme tu kapelu No Name z Litoměřic, se kterou máme už letitý zkušenosti. Kapela odvádí velmi dobrou práci a ze strany občanů je chválená, takže i to je super. Máme to nastavené tak, že všechny občany sem svezeme, nebo ty, kteří mají zájem, že naše obec má vlastně 5 místních částí, takže ti, kteří mají zájem, tak naši hasiči je vždycky svezou a zároveň jej odvezou domů na požádání. Kromě toho dneska hasiči zajišťují také jízdy na člunu, takže ti seniori, kteří se vlastně na to cítí, nebojí se, tak se mohou svést na člunu a i tohle je pro ně připravené. V úvodu akce vedení obce a přítomní zavzpomínali také na pana Václava Linharta, který byl dlouholetým starostou křešických dobrovolných hasičů a obci velmi pomáhal. Setkání se účastnili rovněž jeho potomci. On uměl svařovat, uměl téměř všechny manuální práce, takže skutečně na něj vzpomínáme v dobrém a jsem rád, že s rodinou Linhartových takto můžeme dál spolupracovat a že jeho vnoučata zkrátka jde vidět, že po něm něco zdědili a že se jim daří. Takže to bylo v úvodu. Máme také připraveno interaktivní vystoupení od paní Štěpánky. To bude zhruba v polovině této akce a jinak teda pro všechny občany je připravené zdarma občerstvení, jak pití, tak i jídlo. V Křešicích a okolí žije 300 obyvatel starších 65 let a setkání seniorů, které obec pořádá dvakrát v roce, se pravidelně účastní zhruba třetina. Také na letošní letní setkání dorazila 100 starších obyvatel Křešic a akci se náramně užívali. Já jdu poprvé. Já už jdu po druhý a bylo to perfektní, jak to chci znova zažít. Samozřejmě jsme rádi za tu účast, která je, protože víme, že ne ve všech obcích se daří vlastně ty seniory schromažďovat na nějakých akcích. Všude není zájem a já jsem rád, že oni si toho cení a přijdou na tu akci, protože samozřejmě tu akci připravit není nic jednoduchého. Jsou s tím spojené i nějaké finanční náklady a my samozřejmě jsme potěšeni tím, že když už se do toho dá ten čas, ty finanční prostředky, tak když ti lidé přijdou. To jsme samozřejmě nejvíc rádi, že vidíme, že to má smysl. Další setkání křešických seniorů proběhne příští rok na jaře. Bude tentokrát pod střechou v sále Motorestu v Nučnicích. Křešice totiž vlastním kulturním domem nedisponují.